V dnešním dílu ti ukážeme a doporučíme tituly, kterým bys měl věnovat pozornost v září. Protože v září to vychází opravdu hodně. No, nejsou tam všechny tituly, které vycházejí, ale právě jenom náš výběr. Tak klidně dej do komentářů vědět, že tam něco chybí a my to budeme brát na vědomí a hlavně další diváci ti třeba poděkujou za tvoji radu. Jdeme na to. 50 týmů, 14 rally a více než 100 speciálních etap sezóny 2019 čeká na všechny hráče v dalším pokračování oblíbené offroadové závodní série. Můžeme se těšit na dynamický počasí, měnící se přilnavost vozovky a zdatné soupeře. Tohle nejsou jednoduchý závody, ale pořádná simulace jedný z nejtěžších soutěží na světě. Na PlayStation 4 přichází v září taky povedená Diablovka Torchlight 2. Ve hře najdete všechen obsah, který vycházel od jejího dřívějšího vydání na jiné platformy a zároveň přijde na konzoli PlayStation 4 i s vylepšenou grafikou. Pokud jste tedy fanoušci RPG a milujete Diablo, tak není co řešit. Léto nám pomalu končí a tak je na čase přivítat NHL s pořadovým číslem 20. EA nám slibuje, že budou nyní hráči vypadat lépe než dřív a to díky technologii RPM, která navíc přinese i další zásadní inovace. No, tak uvidíme. Do ruky si vezmeme hokejku a na nohy zase kopačky, protože pokud vyšlo NHL, tak musí samozřejmě i FIFA. Tentokrát s pořadovým číslem 20. Přinese řadu novinek a inovací, jako je přirozený pohyb hráčů, vylepšení obranných zákroků, zakončeních a tak podobně. Módu cesta se tentokrát nedočkáme, ale vyblbnout se budeme moci v režimu Volta. Pokud jste FIFA nepřišli na chuť, ale fotbal milujete, tak dejte šanci hře Pro Evolution Soccer. Z našeho pohledu je PES větší simulací oproti arkádovější FIFA, takže je potřeba brát v potaz, že vám tady míč na noze držet úplně jednoduše nebude. Jinak vypadá fotbal od Konami skvěle, tudíž je na vás, co nakonec zvolíte. Nedávno jsme vydali video, kde jsme ukazovali top příběhové hry a v komentářích se pak objevoval i titul The Walking Dead. Proto doporučujeme s odkazem na naše diváky tuhle definitivní edici, která obsahuje série Clementine, včetně spin-offu The Walking Dead Mission, DLC 400 Days a několik dalších bonusů. Ty zahrnují komentáře od vývojářů, záběry ze zákulisí a dokument. Těšíme se i na hru The Surge 2, která nám nabídne řadu novinek. Se jedná o hardcore RPG dobrodružství, takže pozor na ovladač. Druhý díl se bude odehrávat v Jericho City pár měsíců po dílu prvním, takže logicky to na sebe navazuje a měl bys před hraním dohrát díl první, pokud jsi teda to ještě neudělal. Borderlands v roce 2009 položili základy dodnes velice populárnímu žánru looter shooters a tak se samozřejmě těšíme i na třetí díl. Čekají na nás 4 nové postavy a samozřejmě spoustu chaosu a la Doom. Tady ale ještě s originální neotřelou grafikou. 13. září už se blíží, tak buď ready. Na Greedfall od studia Spiders jsme asi nejvíc natěšený z těchto zářijových her, který tady teď ukazujeme. Odehrává v 17. století, kdy naprostou většinu planety zachvátila hrozivá nákaza. Na Zemi existuje jediné místo, kde jsou všechny bytosti v bezpečí. Tím místem je ostrov a v téhle hře budou hodně důležitý vaše rozhodnutí. Ty změní nejen vaši postavu a nejen příběh, ale právě klidně celý to místo, celý ten ostrov. V téhle budovatelské strategii vlastníte ostrovní stát Tropico a můžete se na něm buď hodně vyřádit v tom špatném slova smyslu, být zlý diktátor, no a nebo být míru milovný. To je zase na vás. Podle slov tvůrců by mělo být Tropico 6 doposud největším dílem celé série a tak se my konzolisti můžeme těšit už 27. září.
No a jakou hru si zahraješ v září ty? A je snad něco, na co jsme zapomněli a co bys chtěl napsat do komentářů, co si třeba na co se těšíš ty a říkáš si, jak to, že to není v seznamu? Klidně, jak říkám, napiš do komentářů. Nezapomeň nám dát odběr, ten je myslím tady. A uvidíme se u dalšího dílu. Čau! For the players.